Důvěra je velmi citlivé intimní téma. Znamená to plné uznání, že vše je tak, jak má být. Důvěra je stav, v němž zažíváme, že je všechno v každý okamžik absolutně dokonalé tak, jak je. Cítíme vnitřní mír a i když se objeví něco, co rozvíří klidnou hladinu, tak se zase s minimálním úsilím dokážeme vrátit zpět do klidu. Celkově jsme se od tohoto stavu odklonili. Nesčetněkrát jsme byli zklamáni, protože věci nefungovaly zcela přirozeným způsobem a tak jsme ztratili víru v přítomnost něčeho vyššího, přítomnost dobra. Všechno to je pochopitelné, ale nyní máme jiné podmínky. Dříve bylo velmi obtížné realizovat dobré záměry a bylo přáno spíše ne zcela pozitivním úmyslům, když to řeknu lehce. To už teď ale přestává platit, protože do hry pronikly mocné nepřekonatelné faktory. Ať už se tu dělo cokoliv z jakéhokoliv důvodu, je na čase propustit vše, co nás brzdí a opět se připojit k božskému. Tento velmi silný záměr prolíná celou naši realitu a zesiluje každým dnem. Máme stále lepší a lepší podmínky pro to, abychom se přeladili do vyšších energetických stavů a abychom si více uvědomovali lásku jakožto náš vnitřní ničím nepodmíněný stav. Podmínky pro uskutečnění velkého pozitivního posunu, které tu dříve nebyly dostupné, teď máme k dispozici. A jejich energetický potenciál stále roste. Děje se něco velkolepého a je čím dál víc jasné, že vše staré, destruktivní musí být rozloženo. To se týká jak vnějšího světa, tak i vnitřního. Je na čase přestat se bát důvěřovat. Základem důvěry je poznání pravé skutečnosti. Ano, je to neustále o tom stejném. Skutečnost se dá vyjádřit jako dokonalost, plnost, všechnost. Dlouhou dobu jsme byli přesvědčováni o tom, že naše realita je neustálý nedostatek, trápení, nešťastnost a že to je normální stav. Naše pozornost směřovala především k vnějším objektům, vnějším situacím a to až do takové míry, že jsme se úplně zapomněli věnovat tomu, z čeho ta pozornost vlastně vychází. Co nebo kdo je původcem té pozornosti? Co nebo kdo je zdrojem té pozornosti? Jakmile se začneme zajímat o to, co je zdrojem naší pozornosti, dovede nás to vždy k já. Toto já není tělo, jméno, není to nějaká role, kterou hrajeme. Já je to, co si je toho všeho vědomo. Je jako tichý, vždy přítomný svědek všeho. Vytvořili jsme si mnoho představ o tomto já, ale je to mnohem jednodušší. Já je vše zahrnující neomezené, nedotknutelné, prosté bytí. To je to, co ve skutečnosti jsme. Já prostě jen je a to je všechno. Pravda je skutečně osvobozující, protože jejím poznáním mizí strach. Já samo o sobě není ničím projevené, ale umožňuje všemu, aby se to projevovalo, aby to existovalo. Podobně jako obrazovka není ve skutečnosti tím, co je na ní promítáno, jen umožňuje různým obrazům a scénám, aby se v rámci ní mohly projevit. Například úchvatná přírodní scenérie, která nás natolik vtáhne, že zapomeneme, že nesledujeme opravdovou přírodu, ale že se vlastně díváme na obrazovku, která se jen jeví jako příroda. Promítané obrazy jsou proměnlivé dočasné jevy, ale jejich podklad, jejich pravá podstata, neboli to, v rámci čeho tyto jevy existují, je trvalé a nekonečné. A tomu je třeba začít dávat pozornost a nestrácet se v iluzorních projevech, které stejně dříve nebo později zaniknou a zmizí. Toto téma může být pro mnoho lidí těžko uchopitelné a příliš abstraktní, ale poznat pravdu o sobě je základem pro skutečné prožívání svobody, dokonalosti a neporušitelnosti. Nedá se to pochopit, ale dá se to zažít a to jedině tak, že se tím staneme. My už tím totiž jsme. Není možné neznat pravdu o sobě, protože my už tím jsme. Je ale možné tuto pravdu zdánlivě dočasně zastřít a pak ji postupně odhalovat ve hře života. Ta iluze tedy spočívá v tom, že se považujeme za něco, co nejsme, co není pravda. Jsme něco o moc většího a o moc úžasnějšího, než je naše omezená představa.
Pakliže věříme něčemu, co není skutečnost, velmi správně vzniká pocit nedůvěry. Nedůvěra je vlastně stav, kdy nám naše vyšší já sděluje, že věříme něčemu, co není pravda. Nedůvěra je paradoxně vlastně víra, ale víra v něco, co není skutečné. Je to hluboký niterný pocit, že zaměřujeme svoji pozornost na falešný ideál. Je to alarm. Když začneme svoji pozornost směřovat zpět k sobě, zpět k já, automaticky nás to naplňuje důvěrou, protože konečně začínáme zažívat stav pravdivosti. Vše je dokonalé, bezchybné a vše naplňuje svůj vlastní záměr existence. Pěstováním důvěry v život a v to, jaké věci jsou a jak probíhají, se automaticky přesouváme do vyšších energií. S každým takovým pozitivním přeladěním se synchronizujeme s realitou, která více odpovídá dané energii. V jednom z předešlých videí popisuji, jaký je princip frekvenční rezonance. Ráda bych ještě doplnila, že frekvenční rezonance funguje individuálně i kolektivně a tady zažíváme kombinaci obojího. Ne všechno v našem životě musí nutně být odraz naší energie a je to logické, protože tu nejsme sami. Přesto přeladění vlastního vibračního pole je mocný nástroj, jak můžeme začít zažívat realitu, kterou preferujeme. Čím vyšší vibrační stav, tím silnější energie a tím intenzivnější dopad na vše projevené. Důvěra nás tedy pozvedá do vyšších vibračních úrovní. V tomto stavu není odpor, ale absolutní přijetí toho, co jest. V tomto stavu není pocit nedostatku, ale pocit naplnění, který vychází z uvědomění si pravdy o sobě samých. V tomto stavu není zažíván pocit, že je něco chyba, namísto toho vše vnímáme jako dokonalé v každý okamžik. Pokud se této energii dokážeme otevřít, čeká na nás sladká odměna v podobě neustále narůstajícího pocitu klidu, lásky a sounáležitosti a i vnější realita se této naší nové vnitřní realitě začne přizpůsobovat. Všechno se teď odehrává ve velmi svižném tempu. Efekt našich rozhodnutí a našich záměrů se projevuje rychleji a rychleji. Pořád to má stoupající tendenci. Máme možnost naskočit na koni a pelášit, jak příznačná symbolika. Netvrdím, že bychom měli ignorovat negativní věci, které se očividně dějí. Nějak tomu ale nepomůžeme, když se budeme udržovat v nízkých energiích strachu, vzteku, smutku, lítosti a podobně. Tím vlastně tyto události udržujeme v existenci, energeticky je podporujeme. Je nelogické přát si, aby něco skončilo a zároveň to udržovat při životě. Tohle může vzniknout jedině z nepochopení, že realitu tvoříme my lidé. Ano, existují bytosti, které mají negativní záměry, ale těch je hrstka oproti lidem, kteří si z celého srdce přejí prostě jen šťastný a láskou naplněný život. Tyto bytosti vědí, že potřebují dostatek paliva, aby se mohly určité situace uskutečnit a to nejde jinak, než využít negativní energii druhých bytostí. Tím palivem pro negativní situace je naše vyprodukovaná negativní energie. Je tedy opravdu důležité pochopit základní principy toho, jak věci fungují. Potom můžeme tvořit náš svět z vědomí, nikoliv z nevědomí. Připomeňme si klíčovou věc. To, co ve skutečnosti jsme, je nekonečné, neomezené, trvalé bytí. Nikdy to nemůže zaniknout a nic tomu nemůže ublížit. Tyto věci se mohou odehrát pouze jako představa, jako sen. Doopravdy to ale nejde. Když máme sen, jeví se to jako skutečné, ale potom se probudíme a uvědomíme si, že to skutečné nebylo. Probudit se v tomto přirovnání znamená uvědomit si, kdo nebo co skutečně jsme. V žádném případě nechci zlehčovat nebo snižovat význam problémů, kterým tu jako lidé čelíme, ale zároveň poukazuju na to, že existuje jednak dokonalý záměr toho všeho a také řešení, jak se s tím vypořádat. Jedním z našich účelů zde je projít obrovskou škálu zkušeností a poznat jejich důsledky, aby už se něco takového nikdy neopakovalo a aby něco takového ani nepokračovalo do ještě horších variant. Ať vědomně či nevědomně odvádíme skvělou práci. Náročnou, ale skvělou. Je to něco, co nakonec fenomenálně poslouží celému univerzu.
Ve vyšším nebo chcete-li širším stavu vědomí bytost velmi dobře ví, že se jí ve skutečnosti nemůže nic stát a že se ponoří do takto těžkého realitního pole pouze dočasně, že je to dočasná zkušenost. Všichni, co jsme tady, si to ve vyšším stavu vědomí uvědomujeme. Význam toho, proč tu jsme, je opravdu velkolepý a změny, které teď můžeme vnímat ve vnějším i vnitřním světě, jsou součástí grande finále. Dbejme na to, abychom si co nejlépe zachovali pozitivní mysl a především důvěřujme. Energie důvěry totiž funguje jako zážeh a vyvolává ohromnou pozitivní odezvu na vše v našem životě.